Druhá jízda kategorie 90, semifinále, první čtyři postupují dál. Další čtyři, malé finále. Vidíme drezy Olympusu na prvních dvou místech a je to Kuba Hájek a Lukáš Mentlík. Matyáš Mentlík na místě druhým se 70, místo třetí Milan Rada, benátecký rival, takže Benátky budou mít ve finále příjezdce, čtvrtý, poslední postupový místo, 23, Matěj Kralčák a zatím první je postupující Jirka Zvolský, Praha Řepy. Jdeme do cílový roviny, Jakub Hájek, Matyáš Mentlík, první dvě pozice, Milan Rada třetí a s 23 Matěj Kralčák.